Ahoj lidi, zdraví vás opět Gonky a tohle je náš druhý díl naší sérii Skyrim. Takže budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Bylo to přesně tady. To jsme zabili toho vlka a už jsme ho vylutovali. Já takhle bouchnu, počkej ještě. A chtěl bych reagovat na pár vašich dotazů. Tak běž, Rudolfe, běž, pojď. Chtěl bych reagovat na pár vašich dotazů a jeden z nich byl, jaký to bude mít vliv na Minecraft, tak samozřejmě úplně žádný vliv to mít na Minecraft nebude, protože Minecraft vychází první den. Jo, přidám se k tobě, tak poběž a furt nemluv. A Skyrim vychází. Minecraft vychází jeden den, Final Fantasy druhý den a Modern Warfare třetí den. Občas, když budu mít čas, tak vyjde společně s Modern Warfare 3, vyjde i Skyrim. A jakmile skončí Modern Warfare 3, tak se Skyrim zařadí místo Modern Warfare 3 do toho třetího dne a bude vycházet pravidelně. Tady to jsou spíš jenom takové ochutnávky. Ale to už bychom měli opustit tady to téma, protože vstupujeme do Varařova. Zdá se, že tady zatím nikdo neví, co se stalo. Pojď, já jdu, pravděpodobně pracuje na pila. Jasně, jdem za tím sičákem, tak jdem, pojď. Nazdar, kamaráde, jak se máš? Hele, počkej, já si toho pokecám. Můžeš mě vycvičit luko, srdové? Nějaký chytrý, ne? Hele, počkej, vycvič mě. Jo? Tak, uka, lukostřelba, úroveň, cena. No, tak to ani mě nehne. Pryč, nechci s tebou, běž pryč, kšá, nechci tě, běž. Takových peněz po mně chtěl. Rudolfe, počkej na mě. Ty jo. Hele, slepice. Tak. Ty jsi kdo? Yes. Tu máš, napij se na mě. Got any ale or mead? Ne. Počkej, tak já ti něco dám, myslím, že to bude dobrý, hele, alské víno. Tak. No, už jsem ti dal napít. Tak asi odejít. Until next time. Zase jindy. To si děláš srandu. On mi sežral víno. Teda vypil. Rudolfe, počkej na mě. Ty mi furt někam utíkáš. To je tvoje holka? Aha. Je to tvoje holka? Já ho zraním, koukej. Bum, bum. Promiň. Jo, zachránil jsem ho, krčil jsem v rohu a já bojoval. Jo, jasný. Odpovíš mi, je to tvoje holka? Jo, follow you, tak jo, běž. Hode, pojď sem na chvíli. What is it, woman? Nějakej pán je tady. Hade, on je to hot, takže to bude had. Rudolfe, můžeš mi říct, co se tady děje? Ta ženská chodí jak... kdyby se po... No, vy víte, co myslím. Zpracovat mochomůrka červená. Hele, nevadí, že jsem vám otrhal houby. Jak se jmenuješ? Gertruda. Bacha, pes! Strýčku, já už čet si čáku, Rudolfe. Já tě zabiju. Oslovit packa. Jo, jasně, už nemluv. Tohle je prostě hustý. Dobrý. Čau, hade. Rudolfe, já se ztrácím. Já si taky sednu. Sedni. Jasně, budeme povídat ještě dlouho. Nezačínej, už skončí, jdeme pryč. Dojemný příběh. A víš, co je dojemnýho na dojemných příbězích? Že mají konec. Dělej. Ach jo, ty než se vykecáš. Gertrudo, mluv. Máš nějaké zásoby, které si můžu vzít, co si můžu pojovařovat, můžu... Máš nějaké zásoby, které si můžu vzít? Tady máš klíč od domu. Jasně, neboj. Nic neukradnu. Neboj, nic neukradnu. Já ti nic neukradnu. Jo, chléb mi dej. Hromádku soli taky. Kus ajdarského síra, mrkev, jasně. Pivo, dobře, slabý rekvár, ten beru. Náhrdelník, cena 525. Promiň, ten se mu taky.
Stříbrný prsten, jasně. Zlatopalcová medovina, berem taky, červené jablko. To je vše, co máš? Na Helgen zautočil a zničil, zhradl jsem se nám podařilo utéct. Zachránil jsem Radolfa. Dragon. Ano, drak. It can't be. Ale jo, je. Although it would explain what I saw earlier. Vystalo by to, co jsem někdy viděl, ale letěl to živu. Jo, nezájem. Byl to drak. Rudolf si ti poví to samé, ten drak letěl tudy, musel jsi to vidět, nechci. Nevím proč. Vypadáš jako někdo, kdo právě viděl draka. Máte hustýho psa. Blá, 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 blá. Babelci? Ve Vařově si promluv s osobou jménem Gertruda. Promluv si s Jarlem Bílého Plusmiku. Barák máš tady, že jo? Dala jsi mi klíč. Hned přijdu, nic neukradnu, nebojte, počkejte tam na mě. Tak jo. Počkat, to je pila. Já nevím, kde bydlí, ach jo. Rudolfe, můžeš už mi říct, kam máme jít? Fakt to je hrůza. Kam šel vůbec ten pes, ten byl hustý, toho si chci ochočit. Vážně jsme první, je. Jak dlouho to bude ještě chvíli trvat? Jak se můžu k božným hávům přidat? Ten drak byl na... Proč tě chtěli popravit? Jo, to už jsem se ptal. Mě zajímá, jak se můžu přidat k bouřným hávům. Promluv se s Galmarem Renářem, mi to Ulfriková pravá ruka má na starosti nové rekruty. Jasně. Jestli se dostanu vytrnožu před tebou, určitě se za tebe přimluvím. No, jenomže ty, než se tady rozkecáš... Jo, počkej, ještě mě zajímá, kudy se dostanu do Bílého Plusmíku. Jdi na sever, nemůžeš to minout, je to hlavní město Bílého Plusmíku. Blablabla. Už nemluv, čau. Jo, čau. Tak jo, počkej, takže vykradli jsme jí kapsy. A teď ještě jí barák najít. Dům Alvora a Sigrid. Ups. Ona se, jak se jmenovala, Gertruda? Věřím, že nemáš v úmyslu dělat žádné potíže. Ne, nebo nic ti neudělám. Oslovit. Mě nezajímá tvoje holčička. Ach jo, běž pryč. Tady ten svět je úplně divný. Furt si každý s každým chce povídat. Fakt hrůza. Vorovarský obchodník. Jo, počkej, já mu prodám ten náhrdelník, ten za těch 500. Co se mi ukrad, počkej, tak. Jo, to budu bohatý, budu bohatý. Aha. Vůbec mě to nezajímá. Chci obchodovat. Co pak máš na prodej? Prodáváš kovco? Někomu to připadá jako betež, pro mě jsou to poklady. Jasně, počkej. Předměty nad dělící čárou patří obchodníkovi. Předměty pod dělící čárou jsou tvé. Předmět koupíš či prodáš jeho označením a stisknutím E. Dobře. Chci prodávat. Hele, různé. A tady byl šperhák. Ten prodat nechci. Vlčí kožešinu prodat. Tak, medvědí kožešina prodat. Prodat, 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 prodat. Cena nula. Tak jo. Počkej. Různé písemnosti. Cena. Jasně. Způsobí bleskové poškodí. Tak počkej, to se naučím. Přísady. Má je tu něco aspoň za 10. Tak si to nechám. Jídlo. Víno. Já je ukrad náhrdelník. Já chci prodat náhrdelník. Počkej, oblečení. Jo, a tohle taky. To je těžký. Všechny těžké věci prej nemám nosit. Já jsem se ještě koukal na internet. A když je to těžký, tak to prej fakt jako nosit nemám. Kožešinové boty. Ty jsou lehký, ale jsou slabý. Ale tyhle jsou zase těžký. Prodat. Hmotnost 35, já to prodám, já radši budu chodit nahej, než v takových ošklivých věcech. Kiry z bouřných hávů, to je lehká zbroj, jo? Lehká zbroj, lehká, nátepníky, boty, přilba, hmotnost 4, těžká zbroj, prodat. Jo, tady, 169 za náhradu, tam byla napsáno cena 500? Ty vidři duchu, no co se s tebou dá dělat? Tak, co tu máme ještě, hele, zbraně. Dlouhý luk, jeden ti prodám, tak, železná dýka. Jo, tohle nemám nosit, je to těžký, nechci. Železný obruční meč je těžký, já svému díky, dvě. Tak, válečnou sekeru prodám a císařský meč prodám. Tak, sirgonky. Jo, to jsou všechny dohromady. Tak,
prodáváš oblečení císařská hadry na nohy. Hadry na... Modré šaty. Já chci to, ne novicová. Já chci to, já chci lehkou zbroj. Cena 3200. Tak to si ze mě děláš legraci, ale že jo? To vůbec, ale vůbec není vtipný. Počkej. Ale lehká zbroj. Kožešinové boty. Ty mám. Jo, mám lepší. Tak nic, dík za obchodování. Já nemám teď žádný meč, já se musím oblíknout. Počkej, takže takhle. Inventář. Ty, já už se do toho dostávám, už to začínám zvládat. Takže dneska zvládneme, koukám ekonomickou stránku hry. Berem. Tak. Zbraně. Železná dýka. Takhle. Jo. A počkej, ještě jsem se chtěl... Nemluv, prosím tě, chvíli. A magie. Magie... Jo. Ale nevím, co mám dělat. Ničení. Plameny. Obnova. Jo, léčení. Počkej, F-ko oblíbené, tak se to dělalo, že jo? Léčení. Tak a ničení si dám taky pod F-ko. Tak. Dík za obchod. Tak. Teď už můžeme konečně zase putovat naším dobrodružným světem. Hele, sebrat. Nakrademe si takhle jídlo zase. Tak. Tati neříká, že jsem si s tím lidem příliš přátelská, ty si vypadáš fajn. Kde máš psa? Chci tvýho psa. Jo, promiň. Ne. Promiň, neříkej to nikomu. Neříkej. Ne, Oh, já jsem jí nechtěl ublížit. Au, nechte mě, já jsem nechtěl. Nech mě bejt. Nech mě, prosím. Prosím, nech mě bejt, já vám nechci ublížit, já vás nechci, hele, slepice, počkej. Nech mě bejt, noče zničím. Umřeš. Skyrim patří Nordu. Ty ho mě jednou bouchnul, já mám po půlce života. Ty dýky jsou pěkně na prd. Uteč. Málo zdraví, jasně. Ne! Já jí vážně nechtěl nic udělat. Nemluv. Kdybych jí chtěl ublížit, tak bych ji asi zabil, ne? Hele, pohodička, ono se to nahrálo sem. Běž pryč, nemám tě rád, jsi zlá ženská, teda holka, jdi pryč. Tak a vcunej Rudolfa a někam se dostat. Jsi kdo? Ne, nechci se s tebou cvičit, jsi drahej. Máš nějaké zásoby, které si můžu vzít? Jasně. Jak se dostanu, co mi můžeš povědět o Varazově, co myslím o té válce, můžu ten jeden nakoupit čerstvě, I don't care, tak jdem pryč, běž pryč. Jo, ale chtěl jsem zkusit, počka, kvéčko a tady bych měl mít, jo, léčení, takže si to dám pod 4 a pod 5 a dlouhý luk pod 1 a ty díky se ještě musím dát, díky, zbraně. A díky si dám taky F-ko. Tak, a když si dám kvéčko, tak tady si dám díky. Proč tu nemám díky? Nemluv. Ta holka je nejvíc otravná. Nemám rád takovýhle malý, božklivý holky, jako seš ty. No, oblíbené. Tak. No, konečně. Železná díka. A to si dám pod 2. Tak. A když dám 4, ty jo, hustý. Tak pravím. Jo, čaruju. Co mám pod 6? Nic, pod 5. Počkej, pod 5 mám oheň. Hodně hustý. A když dám. Nechci otrávit nic. Jo, když dám 2, jo, jasně, chápu. A luk. Chápu, tak. Jo, chci otrávit. Tak jo. Tak počkat, mapa. Tady je mapa. Tak, počkat. Promluv s Jarem. Jarem máš promluvit, dobře. Takže mám jít do bílého průsmyku. A ten je... Tudy, počkat, že jo? Jo, tudy.
tuto oblast ještě nemáš umístit značku. Nevím, co jsem udělal. A co se stane, když umístím značku? Jo, takhle, tamhle nahoře to mám napsaný. Hustý. Tak jo, takže jdeme prozkoumat průsmyk nějaký. Jo, a už vím, jak se krade. To byste nevěřili, co všechno vyčtete na Google. Jasně, jasně. Takže jít podle značky. Tyjo, kudy se mám dostat přes tady tu? Vyskoč. Zpracovat bodlák. Vyskoč. Tyjo, on tu nechce jít. Hele, Jelen. Počkej, počkej, počkej. Plížit se. Tak. To není Jelen, to je sob. Sakra, neumím střílet, běž. To je naše večeře, teda moje večeře. Ne, neutíkej. Já ti neublížím, pojď sem, Jelene. Jasně, tam se ale utopíš. Sakra, vedle, já neumím střílet, tref se, ne. Ne, počkej, já tě trefím jednou, teď. Jo, máme Jelena, nebo soba, to je jedno. Ale králík, králík, králík. Počkej, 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 počkej. Ne, ne, vrať se. Ne, ale máme Jelena, soba. Sobí useň, zvěřina, obnovuje 2 bodů zdraví, tak jo. To se taky hodí. Já jdu chytit králíka ještě. O, oh, o, oh, o, oh, o, oh. Kolčavák, nevím, co si zač. Hele, haha, zabil jsem kolčaváka. Ocas kolčavák. Mám ocas kolčaváka? Kde je ten králík? Umři, umři, umři. Promiň, ty už jsi mrtvej, viď? Syrová králičí noha. Tak, a já jdu do toho průsmyku. Ne, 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 ne. Utopíš se. Co když mě to stáhne tam, tamhle, dolů? Ne, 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 ne. To jsem přesně nechtěl. Au, au. Chytit losos, já chytnu losose. Ale koukej, chytit, chytit. Já prostě chytám ryby rukama, ale mě ten proud furt někam táhne, já chci odsaď pryč. Já potřebuju do půsmyku, počkat. Jsem kapku sešel z cesty. Tak jsem, o, dobře, paráda, parádička. Tak, psali jste mi, že když si schovám zbraně, budu běhat rychlejc. Tak co je na tom pravdy? Nemůžu být unavený. Ale, Jelen. Kytničku. Sakra. Nehybej se, nehybej, ne, nehybej se. Trefa. Sakra, mám ještě kousek života. Nesmrtelné je, nebo co? Já tě zničím, nemáš právo mi utíkat. Proč se zastavuješ, když po tobě střílím? A ty ve. Počkej, já tě zničím takhle. Kam jsi utek? Tamhle jsou oba. Ty jo, takže se Skyrimuje nakonec lov na zvířata. No jasně, drev strom, to bylo nejlepší řešení určitě. Hele, víš ty co, já se na tebe vykašlu, já už mám málo šípů. Ty jo, to je hodně hustý, to bude asi ten bílej průsmyk. Tak tam jdem. Počkej. Běž, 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 běž. Zase jsem unavený, ach jo. Erko, se psali tak. Jump. Oj, dobře ty. Ale co to lítá? To je asi lístí ze stromu, nebo jehličí spíš. Spíše jehličí. Ty jo, ta hra tak strašně baví. Hele, tamhle nějaký obr. Já ho zabiju. Cílej po něm. Plagicových statek. Na jedničku. Tak. Obr. Jo, a ještě jedna rána a umřeš. Já tě zničím, to je moje hláška. Obrat. Umíš se dobře ohánět, by byste byl slušný bratr ve štítu. Co to znamená být bratr ve štítu? Ty budeš asi zdaleka, že ti slovo družnici nic neříká. Jsme váleční řád, blá, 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 blá. Zaplatit? Oni mi chtějí platit.
Mohu se k vám přidat? O tom nerozumíš, musím zajít do aplikace. Bělohřívé, kdo vám dává jména? Tak jo. Good luck, jasně. Dej mi torč, já chci svítit. Proč si udružníků, když jsou co mě myslí o válce, mohu se... Řekni mi kolik... Jo, to už pěkná docela, co? Počkej. Jo, já mám ještě tady... Hele, lidek brambor vám tady seberu, tak. A... Já potřebuju to. Víte, co potřebuju? Víte, co já potřebuju? Já potřebuju se přidat k družníkům, protože jim prej dobře platí. Asi mám jít tamhle do hradu, že jo? Počkat, tam byl kanál, tady vede cesta. Stáje v bílém průsmyku. Hele, kůň. Já ukradnu koně. Počkat, kouká se někdo? Někdo na mě nekouká. Já mám koně? Jo! Jeď! Oni asi, když mě uvidí s koněm, tak budou nadávat, co? Že jsem mimo ukrad. Tak jo, mám koně? Já mám koně! Jopi! Já jsem věděl, že mám být zloděj. Hele, tady, počkej, nepadej dolů! Já jenom mězdí na koni, to je strašný. Nazdar! Slez, jak se sleze z koně? Já chci slíst z koně. Slez? Ne, slíst z koně chci. Escaped, ne, tap. Ne. Ne! Slez dolů! Jasně, teď mi... slez z koně. Z koně slez. Jo, ečkem. Počkej tu! Kam jdeš? Vrať se! Stůj, město je zavřené kvůli slamastice zrakem, takže pokud se nejde v nějaké oficiální záležitosti. Nesu zprávy z Elgrund, keď si to radšího útoku. Přesvědčování. Co takhle změní tvůj názor 72 uhni nebo zastrašování? Jo, přesvědčování. Dobře, ale budeme se na tebe dávat pozor, s tím počítej. Jasně. Počkej, ty už si stoupni, tak. Přesvědčování zvyšuje. Povídá si blá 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 blá. Je hele slepička. Poloha bílého průsměku ve středu Skyrimu z tohoto města udělala obchodní uzel celé provincie. Tak jo. Tak se načni. Potřebuju mluvit. Jo, aha, já jsem vlez do města, já jsem myslel, že jsem vlez do nějakého hradu. Kdo seš? Bojemil. Šedovlasí nebo Bojemil? Cože? Máš obázky v uších, nebo co? Tam se na čí straně stojí Šedovlasích nebo Bojemil? Nevím, na co se mě ptáš. Ty jsi tady asi krátce, co? Budem prostě kruží dva klany, oba staré a vážené, blá, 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 blá. Sekra, cože říkal? Shadowlasy nejsem, já jsem Bojemil. V tom případě tě rád vidím, příteli, hned na první pohled mi bylo jasné, že ti to pálí. Jasně, ale co z toho pro mě plane. Počkej, tady budu, ať žije říše, jasně, žije už říše. Promluv si s Jarem, mistr Proprem, počkej, tak tudy to zkusíme. Tak, počkej, Jar. Asi to bude nějaký ten, tamhle bude Jar, to je úplně jasný, bude v nejvíc. Počkej, schovej ten luk, nebo mě zavřou. Oni ani nevědí, že jsem jim ukradl koně. Potom, až půjdu zpátky a někam pojedu na nějakou výpravu, tak jim ukradnu koně a... Ježiš, to je strašný, oni na mě vůbec skákat ty postavičky v téhle hře. Tak. Nahoru. Říše žije, než je na mě. Jasně, zblázni se svět. Mně je to jedno, ale sičáku. Já jsem toho draka viděl. Není tak nebezpečný, jak se o něm říká. Vlez dovnitř. Dovnitř. Tak. Dobré. Jdeme do nějaký dračí síně. Nebo jak se to jmenuje. Jdem. Čup. Juuu. To jelena jsem zabil. A mám z něj něco, jsem si jistý. Tak jdeme, pojď. Počkej, proč máš ten meč? Jak jedu to... Nesu zprávu týkající se dračí... Já myslím, že mě jde zabít. Jo, jasně, nemluv. Jasně, klidu.
Ale, Jar, z Helgenu potěšilo tě vidět toho draka na vlastní oči. Ano, potěšilo. Ano, bylo to skvělé zájde, když se mi císařti snažili useknout hlavu. Vážně? Zimně se netají svoji zločineckou minulostí. A mě nezajímá, jako císařský poprvé zvláštné tajství vědět, co přesně se stalo. Císařti se chystají poprvé vyklopřenou a pak zautočil drak. Jo, Ulfric to má prsty. A mě chtěli popravit. Hradby, určitě. Hradby před lítajícím. Proč? Blá, blá, blá. Promiň. Tyjo, ale vy furt jenom povídáte, já chci nějakou akci. Ten luk jsem nechtěl vytáhnout, omluv mě králi, kliknu si před tebou. A počkej, já si s tobou potřebuji promluvit. Nezapomeneš? Jo, nezapomeneš mi to? Tak počkej, já pod tobě něco chci. Císařská okovaná zbroj. Několik tvých kvalit. Jasně, kvality mám. Let's go find Faringar, my court wizard. He's been looking into a matter related to. Ale mě vůbec nezajímá tvůj dvorní čaroděj. Já chci peníze a koupit si něco pěkného. Představím tě, je trochu svérazný čaroděj, znáš to? Jasně, znám to. Jo, jo, znám. Mágové. O čem to mluvíš? Sebrat talíř, tak cena 5, víno, tak. Jenom jsem si vzal nějaký zásoby, víš, půjdu na dlouhou cestu. No. Je, počkej, lektvar. Ne, já to nechci krát, já si to chci sebrat. Oni mě viděli a zatkli. Dragon Project. Já se zmíním, že potřebuješ pomoci s nějakým plánem, jak se čelím, co pak máš na prodej ty sídní. Ach, skutečně? Já, ach, ano, musím jenom myslím můj výzkum draku. Jo, budu něco zkoumat. Prostě mi počkej, co to má společného s draky, kam mám tedy jít a co přinést? Rovnou věci, co? Není nutné, nevím proč a jak. To se mi líbí, nechám. Jo, přesně tak, moc mluvíš. Jo. Chápu. Jo. Hlavní místnosti je jasně. Je to úplně jednoduchý, tak proč si tam nejdeš třeba sám? Můžeš mi říct něco o mohle temných rod? Ne, jak se očarovávají zbraně? Nechci si nic učit, furt se si jenom něco mlel. Jaké jsou povinnosti dvorně, ale narazí se někdy na draky? Na, bla. Dík. Cože to chceš přinést? Dobře. Hele, mapa. To jsem se vás zapomněl zmínit, když jsem si koupil ten Skyrim, tak jsem tam měl krásnou velikánskou mapu. Jo. Ne, nechci nikam jít. Dejte už mi pokoj, furt nikam chodit, jo, už mě to vážně štve. Beletia je... Tyjo, tak teďko máme první úkol a já si myslím, že už jsme ale určitě na 30 minutách, takže já bych to tady ukončil a v příštím díle bychom se teda podívali na ten úkol, já se kouknu kam mám jít teda. Co je tady? Mortál. To mě nezajímá, počkej. Počkej. Nechat být, odstranit, nechat být, tak. Bílý průsmyk, statek. Počkej. Kde se, počkat, Elkem nebo Ječkem, se dostanu na questy, že jo, Ječkem. Ono mě požádal o získání dračího kamene z mohel temných vod. Získej dračí kámen, promluv si s Frankem. Získej dračí kámen, mě zajímá. Je to, jak to vypadá, je to takovej trojúhelník, ale já tu nic nevidím, jak se hejbu potom? Přiblížení, aktuální oblast, místní mapa, deník. Jak se můžu pohybovat po té mapě, odstranit? Jak se můžu pohybovat po mapě? Ne, to jsem nechtěl, počkej, mapa. Tady není napsaný, kam mám mít. Tvoje poloha, bílý průsmyk, stáje v bílém průsmyku, Pelagiovic statek, jo takhle, a myší se pohybuju po mapě, kdo by to byl řekl.
Ale počkej, ty jsi chtěl, ten čaroděj chtěl něco najít přece. A já nevím, kde hledat. Hele, tak tady je větrný žléb, letohrad, jitřenka, morta, nic. Já tohle řešit nebudu, tady to už je samozřejmě téma na další díl. Já doufám, že jste se společně se mnou aspoň trošku bavili, protože já jsem se bavil nesmírně a neustále si tuto hru užívám a hrál bych ji nejradši pořád. Každopádně máme ještě, musím dotočit. Samozřejmě, jo, tady získají drčí kámen, tak už vím dokonce jíka mít, ale musím dotočit Modern Warfare 3 a potom, jak se tady ta hra stane na každodenní náplní našich let's playů, tak si to budu neuvěřitelně užívat a já se strašně moc na to těším. Takže já vám strašně moc děkuji za kliknutí, vyjádřete se v komentech pod videem, co si myslíte a tak dále, co byste mi poradili a tedy a tedy. Od dalšího dílu asi začnu krást, protože mě to fascinuje strašně. A tohle už je pro dnešek opravdu všechno, takže já vám děkuji za kliknutí. Podívejte se na Facebook na www.facebook.com/gonkylp nebo na náš web na www.gonky.cz a ještě jednou vám strašně mnohokrát vám děkuju za vaši podporu, za vaše ohlasy a za všechno, co pro mě děláte, protože je to absolutně úžasný pocit a tohle už je teda pro dnešek definitivně všechno. Já se s váma loučím a zase někdy příště. Čau čau.